Čauky, já jsem Rexus a vítejte u Minecraftu a nejsem tady sám, se tady společně s Vlkem. Ahoj. Ahoj. Tak a dneska hrajeme úplně nový svět, hrajeme totálně bez cheatů a trošku se mi to seká. Mě ne, ale bolí mě hlava. Co říkal? Tak já na teď vidím, že nějaké dřevo. Bude nám počít, že jdeme na nějaký jiný stran? Byla taky nějaký zelený. Jo. Ale budeme si půjčovat když tak zbraně, jo? Když nebudeš mít, tak já ti dám. Možná jestli nám to pomůže, tak budeme hledat village vesnici. Takže musím sami. Tak víc už nedosáhnu. Ticho buď. Tak máme na těši nějaké dřevo, já zatím položím krafták, pojď si udělat nějaké zbraně. Mám tě dají česky nebo ne? Ne, to je moc ujeté, že? Už vidím tvůj nick. Au, shit. Ne, já ti ho položím, pojď sem. To je jedno, já už jsem vykačil. Co to lidi? Nehomi, vole. Tak. Ej, ale já jsem tě ztratil, ne, ty jsi tam. Tak. Já jdu zatím nějaké prase zabít. Já jsem to nebo jsem teďka si žel pozdysnout zombíka. Já bych chtěl jít do nějaké jeskyně ještě, dámy a pánové. Natěžit kobl. Diamanty. No, ale diamanty, na to musíme mít iron. Tak půjdeme kopat do jeskyně. Já však jo. A nebo Nebo ještě zlato, no. Ne, zlato. A ne, zlato je takové, zlato z toho se ti rychle rozbít zbraně. To ani nevykopeš. To vykopeš maximálně kubu. Takže, hej, tak jdeme teda najít nějakou tu jeskyni. Tak ale kde jsi? Já nevidím tvůj nick. Já u stromu, no a u vody taky. No, já vidím tě. Čau. Já vidím, jak se jde. Tady jsem. Čau. Čau. Tak. To mě, mám úplně odspané ušní bubínky. Vůbec neslyším. Tak. Nezaspáváš ty zvukovku? Ne. Dámy a pánové, už jsem vám možná říkal, že si koupím ten mikrofon. Mohu ho mít možná o Vánocích. Není to 100%, ale možná. Jo, dáš mi? Nemám. Já potřebuji jídlo. Aha, já že ho vidím. Jídlo nedá, to ti dá max money. Já potřebujem postel. Jo, ale když nevyspí se ani ty. Ale v jednom tom kanále má pan od Panuško, on se tam vyspal i bez toho, aby se s ním vyspal i jiný youtuber. No. Jo, dáš mi, co máš, prase nebo krávu? Ty vole.
Když to seká. Já se můžu běžet. Ne, ale mám tady vodu. Seká Minecraft. Vodu, no, Toto uhlí a uděláme si torčky. A omlouvám se, dámy a pánové, jestli to seká, to je tou kamerou, Minecraftem to není, takže se vám omlouvám. Jídlo, mám kůže. To se seká. Kráso. Je teď se to totálně seká. Jde si. Nevím, někde lesní. Ty lesy jsou všude kolem mě. Další jídlo. Další slepica. Já se zase budu připojit na jiný svět, protože... No, ale ty si žiješ jídlo a já nic, že? Kolik máš hamble? To máš víc než já. Kolik máš ty? 2. Tak málo co jsi dělal, že máš tak málo hangru. Věděl. Věděl, vidíš, já běžím celou dobu a za chvilku budu mít 3. Kde jsi? Nevím, někde v lesním biomu u vody. Ne, tam jsem do vody. Tam jsem do vody. Jdu za tebou. Jsi tak kde jsi, že? Nebo kde jsem já? Jo, já vím, kde jsi. Já jsem tam u toho začátku, kde jsme začínali. Vím, kde jsi, jdu kolem vody. Co? Ne, tam není pes. Je to pes. Není tam. Není tam pes. Podívám, jestli tam není pes. Vidím tě. Jo, tak to je dobrá, no. Pes, a vlk? Ty nemáš jako vlka, víš, Tady. Tak. A vlk je tady, já ho biju. A kde je tam vlk? Byl jsem To je vlka. pes. Vlk a pes. To je úplně Tak, jo, už vidím tvůj nick, konečně. já mám někomu mnoho masa. Já už nemůžu běžet. Už můžeš běžet? Já už můžu běžet. No a já nic, že? Já maximálně tak vezmu. Jaký jdu na něco? Jo. A já budu zatím hledat jeskyně, ale musíme být u sebe. A už mě zabilo. Já ne? To tebe ani Pes, a ovca. Tebe praštilo prasáce? Jo. To má zabil? To mám Jo, to byl. To mám hodně sypané. To taky. Dámy pánové, ale to se totálně seká. To úplně totálně na dně. Zabij to. Zabij to prase to. Tak, doufám, že tam jdeme slyšet. Jdeme hned, tak to musíme znovu. Mám je ty tam mluvím strašně potichu. Já mám exp, ale nemám ani jeden. Mám jenom exp. Hej, ty se mi taky mega totálně laguješ. Zastavíš a pak úplně sprint. Pojď. Ale kráva ovce. Já ji možná zabiju, ale neukážeme, že ho zabiju. Buď se hní, nebo... Tak. Ale další pes, ale ten ti nic nedal. Když jsem ho měl nechat. Ježiš. Ježiš, někam, mně se laguje, mně se to laguje, ještě mi zdrhá ovce. Ty vole, co sakuješ? Já se zkusím aktualizovat. Jo, mám na postel, mám skoro na postel. Ježiš, to se laguje. Já už mám na postel. Jestli mám ještě dřevo na to. Jo, mám na postel. Yes. Někde seš? No, to jdu. Já mám pro tebe, ne, to je pes zase. Já zabiju, ať mám víc expu, hej, ale máš postel? Ne? Že by se to chtělo vyspat, víš co? No, to nezlepšilo.
Tam jede next. No, já mám jeden na půl. Tak, kde jsi? Králi. Ty králi se tady chvíle. Je ale fakt, pojď si najít postel. Nemůžu to zabít to králi. Já zabít nejde. Tak to nejde. Pojď je den. Není den, U není. mě je najednou den. Ty jsi někde v Tam dáme asi cenzuru. Au, ne, Masu mě zabít. Masu. Jedno, půl hlavka, jdu k tobě. Ty zůdal? Jo. Na jídlo. Ukončíme to nebo ještě chvilku? Asi to ukoučíme. Tak dobře, tak počkej. Já se zatím odkopu. Počkej, já se ještě kouknu. Jak se jmenuješ? Já? Rectus.cz. Ne, to v tom. Takže, No to takže pro tenhle pár už bych to asi ukončil. Děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a koment, anebo nezapomeňte sdílet a uvidíme se u dalšího dílu, u dalšího partu nebo dílu a zatím čus!